Something's happening a few blocks from you. Blackwatch troops are pouring into the place. All right, I'll take a look. Tak jo, zdravím vás u dalšího Let's Play na hru Prototype 2 u mikrofonu Maser.cz. Dneska se podíváme do Blackwatch Zone, se máme teda dostat. A nevím teda, jestli mě to půjde. Jinak minule to bylo asi trošku vejbuch, ale takový menší osvěžení možná s tou hudbou. Já na to delší dobu nezapomenu, možná, že se to taky kvůli tomu se připomínám. Takže nevím. A zase budete slyšet sem tam jako moje děti. Já to prostě neovlivním. To nejde. Tak už jsme skoro tady. Horká zóna. Tak jo, tohleto, co tady budem dělat? Ježiš, tenhle ten... Tyhle ty fakt zbožňuju. Má nějaký elektromagnetický nebo či co? Vždycky potichu přistát. Jak vidíte, už všude jezdí vojáci. Protože tady každý nakažený a teď už mě dokonce i otravují pořád tady ty potvory. Já si teď nevzpomínám, jak se jmenují. No ale jdeme se podívat, co vůbec máme dělat. Jo, takže... Nech mě tyhle ty sudy, nebo co to je, s tou látkou. Jo. Light. Asi to koukám nebude moc jednoduchý, ale zábava to je. Ne, tak. A je, baril je zničený. Tak dáme další. A je docela dobrý, když máte otočenou kameru, že se nemůže člověk trefit, ale to se podá. Ještě se musím vyhejbat těmhle potvorám. Jo a jinak mám ještě mít schopnost... no dohajek. Nech mě! Schopnost jakože vyvolám tady ty příšery, co po mně jdou, že jo, tyhle potvory. Zase ty. Kamže Alexovi se daří, nebo kdo to má na starost. Taky jsem jednou koukal na nějakou holku, tato hraje sice dobře, akorát, že chudák neví, jak se zaměřuje. Myslím Jane, nebo je to taky česká, dělá to už 10 let, česká holka. A jako jinak hraje hodně dobře, to musím uznat. Rád bych si s ní zahrál. Tohle se mi stejně líbí. No, teď jsem chtěl chytit člověka. Musím se dohýlovat, doufám, že se mi to podaří. Oni pořád budou otravovat. Což je docela velmi složitý. Anetko, nekousej, méďu. Tak pojď. Jedna ruka a jedna hlava. A je hotovo. Tak co máme dál? No, nákladák. Z další barely. Koukám, že to mají nějaký naplánovaný, že tady asi ty příšery, ty potvory prostě dokážou přemýšlet. Aspoň to tak vypadá. Že to je docela organizovaný. A nějaký doktor.
Super záběr teda, to se mi fakt povedlo. No jo, takže máme další problém. Kolik asi? 5, 6 barelů? 1, 2, 3, já vidím zatím 3. Chtěl bych to DNA, ale to se mi asi nepodaří, je jich tady moc. Tak jo, pojďte. Ještě přišli tady ty. V jedný ty misi jsem vlastně jedno tohohle zabíjel, nebo 3. Myslím 3, že byli. Už ty potvory se naučili i házet kamení. No, co myslíte? Držím se zatím docela dobře, teda aspoň podle mě. Jo, jinak let's play bude skoro 30 minut, tam to... Ne, já nechci chcipnout. Ne, pak je nějaká ta... potvora. Samozřejmě sadím se, že za mnou utíká, no jo. A další bude asi taky hodinový, nevím ještě. Protože... bych to chtěl rád dát na main partu. Počkejte, já musím zase něco udělat, se tam o něco perou. Bohužel to je starost o děti, no a takhle. Jo, už jsem to snad vyřešil. Tam zase prali, co to děti. Já jsem byl taky dítě, ještě se občas považuju za děcko. Jinak tohle zase přetáčím, protože pak mám méně času. Ale ten další, ten bude přímo mluvený. Přímo jako ve hře. Kváby barel. To je kuželky, když strážíte. Taky docela líbí. Kdybych nebyl nadopovaný vlastně tou genetikou, jak máte ty body, jako na to vylepšení, tak nevím, jak by takhle utíkal. To už bych byl asi tuhej. A když si všimnete ty dvojité čáry, ty bílé, jak je rozdělená, tak to je buď na ten devastátor, anebo na to vyvolání těch příšer. Jenže teď nemůžu, asi bych nemohl, hlavně jsem zapomněl, jak se vyvolávají, takže se budu muset podívat na ovládání trošku. I když v jednom let's play to tam máte. Šmik a hlava pryč. To může být bonus, jak vidíte, ale to se mi asi nepodaří. Jinak jako nerad přetáčím, protože to je ničem, nejsou ty pravý zážitky. Taky jsem se koukal na ten nový díl XCOM, nebo jak se to vyslovuje, to Terrorin. Původně, když jsem viděl ukázky, tak to vypadalo, že to bude jako takhle z třetí osoby, ono to teda z třetí osoby je, ovládáte jednotku. Nevím, takový styl se mi sice líbí, ale trošku to mohli udělat jinak. Tak je to originální určitým způsobem, to je jasný, že? A jinak pro vás chystám ještě jednu hru, je to ve 2D. Jmenuje se to nějak... No, pod hlavní titulek je Ninja, nad tím je něco. Tak snad dneska, že bych vám... ukázal, jak bude zhruba vypadat intro ke hře, k let's play. Pokud se mi to podaří. Tak šup. Jeden by byl hotový. Nebo už možná dva, já teď nevím.
Tohle se mi taky líbí. Tak když hodíte ten hopík nebo pingpongový míček. Ten se taky částečně odrazí. A šmik. Jak s tou helikopterou k tom předchozím? To mi trvalo asi 5x, 6x, možná víckrát, než jsem se naučil lítat. Já moc letecký hry nehraju. A další věc mají udělat, možná někteří už vědí, hru Rambo. Nevím, jak to ještě vypadá. Já jsem udělal akorát obrázky, asi 4, nějaký screeny prostě. Jestli to bude jako ty nepostradatelní, no tak nevím. Bylo sice zábavný, ale v jednom je to nuda. Ve 4 jako mulťáku by to bylo víc větší prča. Zalézt, tak dobrý. Takže ještě jeden barel, jestli vidím správně. A proto tady bude nejspíš až dneska máme co v pátek. Buď v sobotu večír, anebo v neděli, protože bych chtěl ještě něco jiného udělat. Hlavně nemám tu Avermíry. Bych řekl, že stojí docela dost ta karta. Ne, kurňa. Jsou fakt všude. To už tady po vás jde úplně všechno. No. Tak, doručíme zásilku. Expresní pošta. Ani jsem neskoušel, jestli může běžet s tím po budově, ale... když může běžet s autem. Kuželky. Ne, vedle. Nechte mě. Docela blbě se s tím běhá, nebo takhle otáčí, manipuluje. Ono to sice nevypadá takhle. Tak, tohle bychom měli. No, a rychle pryč. Base area. Pojďte, teď už jdou všichni po mně. Pak je trochu vykotlím. Jenom doufám, že se mi to vyrendruje dobře. Protože bych nerad, aby zase jsem to musel dělat znova. Tak, paráda. Mission complete. Tak si dáme ještě jednu. Se koukneme do těch děr, něco takového. Uvidím ještě až do keca. Dana. Jseš tam? Dana. Uvařila jsi ty knedlíky? Jo, a tu lumáčku taky. Sounds familiar. Remind me why I care. Trust me, you care. Come and meet me right now. Takže další misi máme otevřenou. Last. Ježiš, teď jsem to nestih. Jinak kdo nekoukal, tak tohle je už červená zóna. Měla by být teda nejhorší. A koukejte.
Všimli jste si, mám tady jednoho Alexe. Já bych chtěl do toho tanku tam, co jste viděli, jestli jste to zahlídli. Ale do toho ještě myslím nemůžu. Jenom na to tu schopnost. Tak teď se dozvíme, co se děje vůbec, nebo a teda. Vlastně průběh zatím z celé hry odehraný. Zhruba tak. Tak jo. To máme. Takže kolik? 15 tam bylo nebo 16? No hlavně musím nějak vypadnout odtud. Aby se toho zbavil. Jako už je to docela fakt řezba tohleto. Nechte mě! No, zas mi ho zničili. Helikoptery, oni do mě. Teď se stačí, teď se prostě ještě mezi tím vykrejvat. To je docela žrádlo. Což skoro nejde, že jo. Ale jako není to nemožný, no. Tak co, přežiju, nepřežiju? Jak to vidíte vy? Jsem zase šach na špatný tlačítko. Au. Ale takhle to vypadá taky hodně dobře. Když je to takový jakoby šedivý černobílý. Skoro. No. Už jsem chtěl vzít normálně člověka a vzal jsem tohle. Nebo teda vlastně už toho zmutovanýho. Op. To je to samej Alex. Alex Mercer. A ah, tady máš Alexi. Vem si. Oni se částečně taky už někteří dokážou dohýlovat. Že to není už taková jakoby sranda. No tady do tohohle tanku bych chtěl. To bych řekl, že je strašně moc obrněný. A chvíli bych, chvíli taky vydrží určitě. No nic, kolik nám ještě zbývá? Zhruba 10 minut. Tak jo, já se s váma předčasně rozloučím. A u dalších let's playů jako naviděnou, ale jinak ne, že to vypnete, protože to ještě pokračuje těch 10 minut. Prostě nebudu mluvit. Tak zatím no, a dívejte se ještě. Security. I guess that's understandable. What with the hell of ripping so many Gentech guys to pieces? But they want more protection? They say they bump up the pay scale. Each pencil neck gets an extra grunt for every 10 grand they shell out.
peace and quiet. Right. Red Crown, moving to engage.